prostě nedojde. No.
Jo, jasný, tady na tý... Aha, nesnímaj se, tak nemusí. Ta trojka race na 20 000. 20 000, 4 full. 5, 6 a 7 full. 8 full. 1 full. Please.
22,000. 5, 6, 7, 8 full. Thank you.
full.
Trojka full, čtyřka full.
place. 62,000. Wake up.
4 full. Pětka full. 6 full. Race 24 thousand. Yeah, I see. We are surprised. that's the first big blind that we fought in this tournament versus me. I
500.
Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já oba šťastný vás vítám v mikrofonu z rozvadovského Kings Casina. Dneska se nám dohrává GCOP, čtvrtý vydání této série. Máme tady zatím posledních 16 hráčů. A my tady zatím to bude bez holkárc, ty uvidíme klasicky až na finálovém stole. No, smolně pro všechny příznivce české scény pokroví, ač to včera vypadalo, že ten sál byl celkem tak z takový třeba třetiny zaplněný českýma hráčema, tak bohužel do té dnešní dohrávky postoupil jenom jeden borec, ale zase na druhou stranu zkušený hráč Vojta Růžička. Uvidíme ho na našem feature tableu, je na pozici číslo 2. Zbytek Čechů bohužel nástrahám toho včerejšího dne nějak neprošel. Vidíme tady chip count Vojta Růžička o teda prsa korejské ženy. Je na chip leaduje, nebo je teda druhý na chipek, vedle něj Němec Ehler o jeden big blind víc. Takže výchozí pozice na dosažení finálového stolu v případě nějakého top 3. Umístění tam je, 62 big blindů, solidní stack. Tohle je záběr na druhý, ne, řekněme na televizní stůl. Open race od Hoffmana s Underdogan, s první bude doplacen big blindem. První od paně New HP. Bude stačit na zisk potu, tady na tom kvína 9-3 s dvouma srdcema. Thank you.
všechny další hendě. Vidíme z Katofu Open Race od Frice na 25 000. Odpovědí mu je re-race na 62 z botnu. Tady ani jeden z hráčů nemusí držet nějakou extrémně silnou kombinaci. No, ten open z cutoffu a jen ten 3-bet není potřeba. Žádný nut. Nicméně Fritz ten 3-bet doplácí a vidíme flop 9-8, 3 rainbow. Fritz čekuje originálnímu Razorovi. Malej CB, 35 tisíc. Těch 35 tisíc bude od Frice doplacených a podíváme se na turn. Nám přichází pětka v srdcích. Tak a Fritz nám tady z první posílá all-in. Podle grafiky vidíme 164 tisíc. Tak a tady pan Fritz může mít trefený nějaký pár z toho flopu, může mít nějaký draw, protože přece jenom pan Fox, který ho třibetoval, mohl myslet nějaký SO král, SO queena a bude se Fritz tady ten pot urovat. No, nakonec kol, uvidíme showdown. Fritz na šestce nám ukazuje Jack 7. A double gut shot. Takže auty má, ale celkem odvážný call s SO 10 high. A Fritz bude potřebovat pomoc na riveru, tam nepřechází. A tady call s SO high. Tady vidíme seat open. A Fritz přidá nějaký kolečka do toho svýho steku. A zatím potom se nám na sedmičce sedící Pascal Fogg dostal na čiplík tohohle stolu, ale
ale je to, vidíme o pár blindů. Největším ohrožení Marie Hoffman na jednice, 11 blindů. Pak na pětce Bartoš Piesivič, 27, ale to je stále hratelný stack. Ten GCOP má opravdu skvělou strukturu. Jsou tam byly hodinový levely a levely se zvyšují poměrně malý částky, že je určitě prostor pro hru a i ty shorty si můžou počkat na handu. Paskala hned ty kolečka, který získal, roztáčet, otevřel si z katopu na 24. Dostal. Dostal all-in ze small blindu od shorta z King 10, nakonec doplácí svoje asi 9. Jack 6-2, Rainbow, zatím žádná pomoc pro short stacka. Nic to nemění, ani osmička terenová a šestka na riveru už vůbec na jamy. Tady ze startu dva rychlí si to úplně. Změnit výplatní strukturu. Dva pánové, co který jsme měli možnost vidět vypadnout si za svůj výkon, připsali 2082 euro, následující dva, kteří vypadnou na 16. 15. pozici, 2629. A samozřejmě pak se nám to bude zvyšovat až k prvnímu místu, na kterého svítí krásná částka 56 409 evropských. Na sedmičce sedící, fakt celkem ten svůj stack využívá, je aktivní, on doplatil race Poláka Piesewicze. Do hry se nám zapojí i na big blindu sedící Ayler.
Uvidíme. Ve třech flop king 10-3 rainbow. Potuje. Potuje 87 tisíc a přichází. Přichází C-bet o výši 42. Je to celkem ten C-bet, si myslím, že ten hráč předvede celkem širokou range karet, ale tady ten check raise z big blindu bude nějakých 100 tisíc. Rychlej re-raise all-in, ještě rychlejší kolo, bohužel tady ty queeny, který ukazuje Polák, budou se hodně pozadu proti dvou párům. Ailera z Big Blindu. Ještě nějaký auty. Na polskou stranu open-ended, ale bohužel smyčka ani. Smyčka. Není byl jeden z těch potřebných autů a my vidíme třetí seed open. Krátkém sledu. Vzhledem ke struktuře turnaje jsem bych čekal celkem pomalejší start, ale v turnajích nám tu akci diktují především karty a povaha hráčů. A teď chvilku počkáme, než se nám vybalancuje stůl, protože tady na tady tom druhém stole vidíme 8 hráčů na tom našem prvním. Po těch třech bastoutech jenom 5, takže tady se počká, jak dopadne. Podle handa vidíme, že na pozici před pozici číslo 4 je all in button a na trojce sedící Želízko v ohni pro Slovenskou republiku. Marek Fritz má rozhodnutí před sebou. Tak nakonec zahazuje a na náš stůl bude přeslazen. Právě hráč, který byl teď v podlaze. Secondary stole vidíme all in z první od čorsteka, který nebude nikým zaplacený ve pár králů, takže asi by to šorce rád zatočil. Na kingy byste se chtěli zdoublit takhle v 16 lidech na main eventu v 1000 eurovém turnaji.
My jsme obrazem zpátky na, na streamovaném stole. Kolega českýho borce, Vojtu Růžičku, známej high roller a online hráč. Prozkoumal soupeřů vstek a vymyslel 3 bet na 58 tisíc. Tady zvažuje, jestli náhodou ještě panáčky trošku neprovětá. No, už tady, už tam naměřil nějaký forbidíček o nějakých 120 tisíc, aby to mohlo být. Určitě nepříjemný, když takhle otevřete a za pár vteřin před váma, respektive za váma dva hráči, nahernou kopeci žetonů. Neuvidíme, co bylo schováno pod rukama borců, tam, který se tam začne protahovat.
Tak, tady. Tady mám grafika. Trošku zablblá, ji otevřel. Otevřel Eiler z cut-off z buttonu. A nový hráč sedící u našeho feature tableu, Litevec z Cebaks. Cebaks, mohlo být. A zadefendoval svůj big blind. A na SO4-9 s dvouma diamantama čekol, ne? C-bet. Trojka na ternu, z big blindu, opět check, vidíme druhý barel. Máme 62 tisíc. Bude čekolnu to je na podruhý. Queena na riveru nám kompletuje diamondový draw z popu. Big blind checknul po třetí, takže tam tu barvu asi moc nečekal. Eiler checkuje behind, ukazuje SO7. On bere po showdownu. Foldováno na small blind. Tam se Bucks raisuje na 24. All big blindu. No, 6-7-2 flop. Ale ta věc bude pokračovat v sázení. $21,000. Vymyslel race na 62. Takže
možný, že spároval nějakou kartu ze svý handy s flopem, nebo jenom si, že mít nějaký draw 8-9 nebo 5-4. A nebo se jenom říká, že ze small blindu panáček tam bude mít king high a bude to muset zahodit. Nakonec vidíme call a uvidíme turn. Queena. Queena v klabech. To je pročekovaná dvouma hráčema. A river. River. Podobně jako turn. Pět queena. Bucks čekuje i na podruhé. A co nám udělá Fox? Vymyslí nějaký malý bet, nebo velký bet. Bo jenom čekne behind, uvidíme showdown. Co jsem tam snad viděl, Queena 2, že pár dvojek a pak rána full house. Pokaz big blindu, nějaký king 6, třeba pár nebo king 8. Wie viel? 1000. Das ist ja gesehen. Schein noch. Das ist ja gesehen. Blind ist noch ein $32,000 New HT z Big Blindu zakoloval Queena 7-7 s dvouma klaboma. Uvidíme C-bet. Here.
A je prakticky jedno, co Ivar měl, protože by vsadil úplně vždycky a všechno proti člověkovi, na kterýho má pozici, který je jenom kolmou v backblindu. Litovec nám přidal 1000 k standardním 2.30, na který se otvírá a bude, to jistě vystrašilo všechny protihráče. Tak tady tabulka, víme, že Artur Sebax, který byl přesazen z druhého stolu, 72 blindů, Michael Eiler, který Mary vlastně vyřadil se svým King 10, Poláka s Queena má 85 blindů, Vojta Růžička stále hratelných 40. No, hráči v ohrožení, no, tady na našem stole jsou na osmičce a na čtyřce s nějakýma 25 blindama. A jak jsem říkal, není kam spěchat, levely hodinový s krásnou pomalou strukturou. Bucks, to je 33 000, to je už fakt na to. Fakt už na to nebude koukat. Musel přebet na 80. Jsem se divil, že by Vojta chtěl zazvat z batnu. Se to k němu profoldovalo.
OK, Eilar si tam opět na Vojtu připravil tady race. Dá 84 tisíc. No, tentokrát si myslím, že už z toho Vojta nenechá líbit, to už doplácí. Budeme svědky chlopu Vojta v pozici na svého soupeře. King 8, 2 a Taylor pokračovat v agresi tím jde tam něco přes 100 tisíc. Co ještě méně? Vojtěcha, uvidíme, uvidíme turn, sám páruje dvojka. A dvojku pravděpodobně ani jeden z hráčů nemá. Ta dvojka je celkem neřešící. Krátký pohled na druhý stůl, tam mám na trojce sedící Slovák Fritz Dublý Týne. Tak mezi tím na tom našem hlavním stole Eilar vymyslel druhý barel za 148. Viděli jsme, že tuhle hru Vojta začal přibližně 600 tisíc, když kolne tenhle B, tak bude mít skoro více půlku steku už ve hře.
si na vedlejším stole se nám do sebe pustí shorty. Jeden ukazuje SO Jack, druhý SO 4. Tak máme, máme v hráče nyní. Jo, takhle já jsem přes dealera tam neviděl ještě třetího hráče, který je z Big Blindu Cornhole s Kingama. Takže je to double seat open. A do toho nám Vojta Kolnu 148. Že nám tady vyrost po dvouhodnotě 648 tisíc. Bude brát s kombinací dvou čtyřek, dva páry. No. Podle toho výrazu byl Vojta, to myslím, že byl celkem rád, že to čeknul a vyhrál showdownu, protože nevím, jestli by našel v sobě sílu kolnout těch třeba tu poslední barel, který by pravděpodobně byl jeho all-in. Neotevřel Ivar. Sám teď taky podívá na tu stranu toho hráče, který právě dostal 3 bet.
A Willer ten 3 bet doplatil a teď tady už se tady sejzuje s bet. No, tady tomu flopu 3-3-7 je to, je ten, je ta sázka. Já si myslím, že automatická, to je jenom heads up. Tady ten betor z preflopu vsadí 100% všech těch kombinací, který si rejznul před flopem, takže vlastně to standard. Tak fok nám otevřel. O, to byl. A tak uvolím se, je to open shove z buttonu od Poláka Marteviče. Asi to ještě nebylo nic moc, ale přece jsem za 20 backbindů před flopem, by to asi muselo být docela dobrý, by to fox calloval. Si myslím, že tak, myslím, že jack plus. A nemám, jestli by dal SO 10, to takovou ránu. Tak my jsme teď na jedný z finančních bublin. Vidíme, že pokračuje
11 hráčů, 6. 6 tady u nás na, na streamovaném stole a vedle je 5 borců. Takže ten hráč, který vypadne teď na tady tom 11. místě, drží částku 3695 euro, další na 10. a 9. místě je ohodnocený stejně 4165 a od 8. místa na oficiálním finálovém stole, který už bude s odkrytýma holcards, to jde postupně 5200, 6800, 8900, za 5. místo je 11600, 15670, za 3. 25750, za 2. 36946 a už jsem zmiňoval tu první cenu 56409 eur. Celkový price pool, který hráči svýma entries vytvořili, o přes 220 tisíc euro. 220 hráčů se nám zapojilo za ty dva dny do main eventu GCOPu. Martevič nám do Open Raise'u i ty ružičky zaslal 380 tisíc. Tady Pascal Fogt za čárou 820 nakonec kóluje. Vojta zázuje, uvidíme točku. Tak ten fakt taky velkou zvažoval, jak tam dostat i Vojtu růžičku, ale na ten kolik neskočil a zatočí se sám proti Poláku Martevičovi. Martevič na shortu ve značný nevýhodě, jeho kožák do kingu je, vidíme třetího kinga a teď už je konec. Už nebyla v balíčku žádná karta, se kterou by mohl Martevič vyhrát a opouští GCOP, main event GCOPu na 11. místě. Že máme 2-5 max stoly. Ač přeci jenom ty blindy jsou hodinový a zvedají se pomalu, tak 5 hráčů už tady. Hráčka na osmice, New HT. To párkrát v oběde kolo a blindama s antičkama jednou z 300 tisíc bude 200 a bude na čase dávat oliny. Default.
dvojka check. Vojta nám zadefendoval svůj big blind do sebaxe. Tady na 4, 5, 7 s dvouma spejdama. Ty kolne. Sabaxovo seabed. Tady nám páruje sedmičku. Bude opět Vojtou ružičkou čeknutá. Showdownu, že Vojta trefil rip sedmiček a ještě tam na riveru čekal na takovou pásku od mladýho Litevce. Fok nám otevřel, River zadefendoval na big blindu. Vidíme 5-8 jack s dvouma klubama. Thank you.
Tak pohled na druhý stůl. Kde teda? Slovák Fritz se bude snažit vyřadit shortstacka, který je tam stojící v červený kšeltovce. Já tak přesně nevidím ty barvy na oko, ale pokejvání rukou, doplácání na stůl. Podání rukou soupeřům, že je to jasný. My máme 9 hráčů a bude to sesazený na jeden stůl a po vypadnutí ještě jednoho tak se nám odkryjou whole cards. Bude ptáte, či vás si, že jo? Co se někdy si to stojí, nevím? Tady je osvědčený. Máme chip county vyrovnaný, furt je to. Jo, už se to dobře. Vojtu dělí od těch top pozic na leaderboardu opravdu jedna hra povedená. V případě třeba vyřazení shortstacka na osmičce. Tak já se na chvilku odmlčím, počkám, než se to sesedne a za pár minut zase naslyšenou.
Dobré odpoledne, dámy a pánové, jste si nás naladili takhle při pondělku. Já vás vítám u zatím ta neoficiálního finálového stolu. Tady GCOPu s buy-inem 1100 euro. Tak proběhlo nějaký redro, takže hráči budou sedět trošku jinak, než si pamatujeme před breakem. K tomu tam byli dosazený samozřejmě hráči z druhého stolu. Takže tady vidíme na jedničce pana New HT, ten je na shortstacku vedle Slovák Marek Fritz, na trojce naše Želízko v ohni Vojta Růžička, na čtyřce Eiler, to si pamatujeme, pětka je nová teď v záběr v koskovaný košili Polák Sovinsky, na sedmičce Pascal Vogt. Který teď se rozmýšlí, ten se bude rozmýšlet za chvilku, Sovinsky nám i pravděpodobně tři betne. Na 80 tisíc. Akce se nám dostala k Sebaxovi. Že by přišel kej forbetík, pravděpodobně to tak bude, už se to tam skládá. Tak nakonec se tam nasizovalo 154 tisíc. Tak akce zpátky u Eilera, který když kouká na ten 3-bet 4-bet, tak asi bych chtěl vidět takovou pořádnou kombinaci, aby se zapojil do hry. Tak co na to pan Sovinsky, 80 dal, stal 154,
74 tisíc na kol. Vidíme, že školuje. Podíváme se na flop ve forbetnu ten potu. Tady flop v podobě 6-7-10 rainbow je pročekován slovenským tím. Se Bucks vymyslel check behind a tady na turnovém esu už by se mohlo začít něco dít. Či ta akce pročekovaná na flopu, zvlášť u Se Buckse by mohla nějaká eso queen a eso král být schovaný. Já teda než se nasajzuje tady jeden front bet od Sovinskise, pozdravím všechny posluchače a diváky, který píšou do chatu, jsem samozřejmě rád za to, ahoj Venco. No, tady bez karet to bude, je to bez karet zatím, ale po jednom bustoutu, až bude složen ten oficiální osmičlenej finálovej stůl. Tak karty už uvidíme. Tak Sovinsky si betnul. Dostal all-in od Sebaskise, kde je skovaný to SO král, ale tady vidíme floplou postupčičku z 8-9 od pana Sovinského a nevím, co by muselo přijít, aby se tady nezdaploval. Možná další spadeový jaso. To by znamenalo, že že se musí vyměnit balíček a hra by neplatila, ale spadeový jaso se tam nezjevilo a Sovinsky se nám takhle ze startu finálovýho stolu zdabluje a v celku příjemných 1 800 000. A vidíme tabulku z chip county. Po jedné straně počet big blindů, takže vidíme na jedničce 18 blindů, na sedmičce Wolfinger 10 blindů, jsou hráči v přímém ohrožení. Možná teď po tady tom double upu, co předved, tak Serbucks bude možná trošku v tiltu. Soupeř doplatil ten 4-bet s 8-9, ale zrovna to je v situaci, kdy buď flopnete to, co flopnul právě tady Sovinsky, buď všechno nebo nic, a ten svých 150 tisíc, který investoval tam preflop, tak rozmnožil na víc než 800, takže a Vojta Růžička, prosím tě, 65 blindů, jo, vidíme to na monitoru.
ale bohužel pro něj celkem nepříjemná pozice, protože já si myslím, že Polák slovenský a za ním na šestce Pascal budou celkem nepříjemný protihráči pro něj. Tak ještě, než si slovensky hej, stihnul naskládat žetony, tak máme all-in od Wolfrika do open raise'u, Pascala all-in call, budeme točit flipek, SO král do čtyrek. Tak čtyřky potřebují nějaký malej flopík a tohle je hodně příjemný flop pro čtyřky. Hej, pro Pascala už je. Hraju jenom ty running spady, kterým teda se to rozjelo a nepříjemná running barva pro Wolfrika a ten opouští na flopnutý setík, opouští náš final table na 9. místě. Jsme za svůj výkon si domů poveze 4165 euro. Tak opět tabulka s chip countem. Vidíme, že pánové na pozici 5 a 6. Oba přes milion žetonů, 1,5 milionu pro Pascala, 1,3 milionu pro slovenského, jim Vojta Růžička s milionem. A teď nás čeká půlhodinová pauza, se připraví na ten oficiální už finálový stůl v 8 lidech s otočenýma s viditelnýma kartama, takže těším se na vás za půl hodinky, zatím naslyšenou.